Slyším hodně lidí říkat, že životní balanc je mýtus, že je to k ničemu, že aby byl člověk jako něčem jako fakt dobrý, tak potřebuje dělat jenom tu jednu věc. Každý máme ty svoje priority jiný a každému může vyhovovat něco jiného. To znamená, někdo, kdo se věnuje 95% času z té jedné činnosti, tak může v té činnosti být horší, než někdo, kdo se té činnosti věnuje 70% svého času a 30% svého času se věnuje jiné činnosti, která je podpůrná, která vlastně pomáhá té první činnosti v tom být jakoby ještě lepší.